Ahoj lidi, já vás zdravím. V dnešním videu se podíváme na kurz Bushcraft Weekend zaměřený na vodu a potravu. Pomalu se blížíme k našemu nocovišti a postupně budu na tomhle videu monitorovat ty 3 dny, které budeme v lese užívat si pohody. Budeme hledat potravu, na tom strávíme asi nejvíc času. Takže se pohodlně usaďte a užijte si tohleto video. Z vodotryska. Tyhle, když už je to celá evropská velikost. Bacha na ty bodliny, ty je potřeba odstranit všechny. Takový velký kluk a nechytí malýho koníka. Chytil za hlavičku a sledl mu kravatu. Trhni to tělíčko, můžeš ty nožky snít. No a tohle to sněz. To si zahodil to nejlepší. Aha. Teď už to jdeš to za ty nožky a seš trochu ty, ale už není to jako steak. Ty nechutnají. Všechny nebo? Jenom zadní. Dobrý, viď? Je to dobrý?
Tak skoč. Tak to je vzkaz pro děvčata. Jezděte na takovýhle kurzy, protože takovýhle borci jsou tady po každý. Dobrý jak kafe. Okej, vysvětí, vole, šorchl. Ne, nedělej to. Já to video nechci mít zablokovan. Divákům, co tam máš? Robinec, cibule, česnek a křivo. Tak z tohohle se určitě najíš. Ale chvilku pustí ta kopřiva, zmenší se ti to a dobře se ti to škvaří. Ráno, poslední den, ještě nás čekají nějaký ukázky a pak balení. Doufám, že jste se dobře bavili a uvidíme se někdy příště zase. Musí kapat, či prší.